Pan premiér neustále mi tady za zády něco vypráví o přítelkyních. Pane premiére, vy jste zrovna ten poslední, který něco může vyprávět o přítelkyních. Běžte si na svůj úřad vlády, tam se podívat, kde je vaše přítelkyně a udělat si pořádek doma v rodině, než abyste mě tady vyrušoval za zády takovými nemístnými poznámkami. Děkuji. Mě fascinuje, jak bigamista tady včera dokázal říct: pane premiére, dělejte si doma pořádek. Člověk, který žije s dvěma ženama v jedné domácnosti.